Tenhle rok jsme připravili výstavu na téma pohádky a bude tady několik desítek různých pohádek. Plus některé figurky, které jsou tak všestranné a mohly by být ve všem. Tunel jsme tentokrát postavili větší. Tenhle tunel to je 3x8 po 16 na 3,2. A je to 33. Takže takhle to řeknete a oni to kódové označení už poznají teďka a vědí, jakým způsobem ten tunel postaví.